se, já jsem Žubrika a dneska tady mám další videjko z Venmaky Craftu Smaky. Čus. A dneska, bohužel lidi, je to tady. Máme tady poslední díl z naší série, pokud o tom nevíte, tak určitě se koukněte na Maky video na minulou epizodu, protože jsme říkali Smaky, že tohle to bude poslední epizoda z toho důvodu, že jsme si řekli, že poslední dva díly uděláme ve stylu, že půjdeme na draka a potom, že ještě koukneme do tajemný end vesnice, která je, no za chviličku ji uvidíte, no prostě bude to opravdu superový. A jinak Maky? Ano. Co to tady tohleto je? Ender Brotiteor? Co to sakra je? Tak to vykopej. Ukaž, jak to vypadá, hlavně já mám úplně totálně, no. Ender Biotite. To je něco nějaká novinka, vůbec nevím. Ne. Nicméně, dneska, co je dneska v plánu? Dneska máme teda poslední díl, takže lidi budou moc rádi, když budete, když dáte like, když podpoříte teda ten poslední díl z těch naší série, když by bylo třeba 1000 lajků, pojďme to hyprout, tak by to bylo vážně parádní. Nicméně, dneska tím to završíme tím, že teda půjdeme tamhle do tohohle portálu a kam tě to portlo, Maky? Kam tě to portlo? Je, tamhle jsem umřela. No tam, kam jsme chtěli samozřejmě. Jo, tak to jsem rád, protože já jsem se právě bál, že nás to portne nějaká úplně jinam, že vypadí, bože můj, no. Jako je to 1125 metrů od nás. Takže je to hodně daleko, říkáš. Jo. OK, tak v tom případě já tam zkusím hodit teda enderperlu. Je, to je hustý. Ahoj, Maky. Čus. Nicméně, lidi, tady máme teda konečně end vesnici, kterou jsme teda chtěli navštívit, nebo takhle end vesnici, ještě tady ta end vesnice jako vůbec není, jo. Ale máme tady tyhle ty, já nevím, co to je, jak se to jmenuje, Chorus Plant, jsi se sportla? No. Aha, to je zajímavý. A, no to je skrz tohle. Aha. Vykopej to. Já právě tohleto vůbec jako neznám, tohleto, to je teda jakože nějaký teda ovoce, jo. Zajímavý. Zajímavý. OK, tak to si určitě vezmu. Dobře, tak jo, dneska budeme teda prohledávat end vesnici a jdem se do toho teda pořádně vrhnout. Maky, tady máme Iron Ore dokonce v tomhle tom. Jo, já jsem koukala už minule na to. Je to tady teda opravdu hodně, ty jo. Co tady můžeme všechno nazbírat. Ale já chci tak jednu věc. Jak v nédru, to je. Což je to? A, Maky, našel jsem, jo. Našel jsem to. No tam právě chci, já to hledám. Tak jo. Kde to vidíš? Je, já nemám. Máš jednu, ne? Nemám, já už se, no to jsem házela do toho portálu. Jej. Tak počkej, tak já se dostanu k tobě, no. Počkej, já mám bloky, co děláš? Dobře. Tak já počkej, vy zabijeme tady trošičku ty endermeny. Ať z nich dostaneme právě. Tak se zabijím. Počkej, hop. Pojď, dobrý. Mám další perlu. Tak. Právě, abysme dostali nějaký perly a podobně, ale tahle před náma už to konečně je, tamhle to můžete vidět. To, já do toho zase nemám mapu, tak to nevidím. Já ti to za chvilku ukážu, neboj se. No, tam, tamhle to už lidi můžete vidět, to je ta vesnice endovská, do které jsem se já chtěl teda dostat. I když Maky, bude tam hodně těžký, budou tam šelkrové, víš, kdo to jsou, ne? Já vím, že to je těžký a vím, co tam i je. Dobře, tak. Dej mi perlu. A myslíš si, že se trefím? Z kosta. Já vidím, že se zabiju. Já jsem na to zvědavej. Hoď to pořádně daleko. Dobrý? Jo. Dobrý. Víte, co to byl za zvuk? Teďko tady úplně, jak kdyby se něco sekalo. No a to udělám jednoduše. Víš jak, Maky. Cože? Váš? Ne. Dej mi další. Je to jednoduchý. Teďko já se budu portovat já, ale ty se můžeš portovat. Teda, já se portnu takhle, ty se můžeš portnout na mě, jo? Na tebe se teleportovat nechci. Počkej. Teďko možná, teď to bude lepší, bejt. Ne, v pohodě, já si počkám, až vylezeš nahoru. Já jsem tady. Já až, dobře. Najednou to, dobře. Hele, diamanty, paráda. No tak ne, tak je brát nebudu. Tady je hodně. No, je to tady opravdu hodně. Jinak Maky, nad námi nějaká loď dokonce. Já vím. To vůbec já neznám. Je, shulker. A počkej, jak se ničej, normálně, když jim musíte zabít, jo, aha. Jo, já už lítám. Dobrý, zabil jsem shulkera. Ne, je, nezabil. Další, on se portuje. Jo, on se portuje. Ne, nahoru. Levitace, do řitě, nemám rád levitaci. Dobrý. Dostal ses nahoru? Já jsem nahořel, no. Aha, no já si počkám, já si chci to, já si tam chci dostat normálně, jako, jak bych se tam měl asi dostat. Jo, tak hodně štěstí. No, ale s tím v pohodě, tady teda žádný shulkerové nejsou. Dobrý, to je parkour, jako vážně?
To se mi teda jako moc nelíbí, ale taky to jako ten jednoduchý, takže paráda. Ale ono ti to pomáhá, že jak letíš nahoru, víš to? Jo? No samozřejmě. Teda umíráš přitom i, ale... Počkej, tak já pomalu začnu asi zabíjet. Pojď, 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 dobrý, další mrtvej. Z každého dostaneš diamant, tyjo. To je docela zajímavý, to je jako já jsem, abych se přiznal lidi, já jsem tady teda nikdy v životě nebyl. Já jsem v té vesnici nikdy nebyl, takže fakt to je moje premiéra tady. Počkej, já si vezmu nějaký jiný jídlo, abych se teda najet. Aby jsem se vyhýloval. Pojď, pojď, pojď dál, pojď dál. Je, počkej, já bych chtěl možná spadnout tady. Já tak... jsem úplně nahoře, mám tady diamanty. Diamantový pickaxe, efektivita 4. Počkej, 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 já se portnu na tebe. Sedadlo. Já jdu na tebe, wait, co to tady máš za věci? Hele, včeličky. Ender drony, oh, a ambrozie, víš co to je? To je, myslím, že se, to se dává právě do nějak, ježišmarja, Maki, mám malo hápek. Smůla. Já ti dám smůla. Ambrozio. Ambrozie, ta se dává do toho právě. No, to se jí. Jo? No, se dá jíst. A jo. Beetroot seed, to nechci, jo. Počkej, tak já si tu ambrozii teďko vezmu. Já si jí s ním. Třeba mi to přidá nějaký bonusy. A nebo se posereš. Pšt. To až dneska večer, ne? Oh, a teď to opravdu... A do jaký večer chceš jít? Do týhletý naprava nebo tam? Teď to je parádní. Hele, tak... No, počkej, teď jsme teda měli jít asi trošičku, no, ve spot. Počkej, já se potřebuji nařím vyhýlovat. Wait, já si vezmu takhle tohle, jo. Takže hele, máme teda spoustu směrů. Já bych chtěl hlavně i tamhle tu loď třeba navštívit, to určitě taky navštívíme. Ale, počkej, já se portnu tamhle dolů. Můžeš se portnout na mě, jestli chceš. Jo. Tady zabiju shellcra, paráda. Co vyhodit? Tady hajzláty, tyhle ty dobrý. Ne! Už se sletím. Maki! No ale buď rád, že je to lepší. Je, ender chestka! Dělej, umři. Dobrý. Další Maki, mám tam další věci. Tak to se taky vezmem. Jo, jdu na to. Já už nemám místo. Už nemáš místo? Ne, pak to nějak zkombinujem. Okej, okay, pak to nějak uděláme teda, no. Fuj, už jsem spadla. Já jen potřebuji tu levitaci, aby mi teďko zmizela a můžu se do toho rychle pustit. Tak, super. Mám tady dalšího ender drona, Maki, to by si mohla vzít, ale. No, klidně. Ale já právě, že už mám taky místo. Okej, okay. No, mám tady tu lopatku. Diamantovou lopatku mám. Do prčic. Zabili tě? Ne, spadla jsem. Iron pickaxe, který má na sobě autosmelt. Já mám efektivitu 4. Oh. Já možná vezmu toho drona, to bude lepší, takhle místo tohohle, yes. Tak jo, mám vzít i tu ender čestku? Asi zbytečný, ne? Počkej, já teďko, abych tam teda doskočil na to, hop, dobrý, jdeme nahoru. Hop. Nebo můžu se na tebe portnout? No, můžeš. Dobře, já jen, aby to bylo jako jednodušší. Jo, jednodušší, podvádíš. Nee, já jsem se nechtěl jenom zabít. Dojdi tam. Co tam je dobrý, jo? Ambrosium, diamantový chestplate. To fakt. A dva dronové. Oh, ale super. Jiný. Jo? Ender drone a mám steadfast drone. Oh, tak aspoň super. A sedadlo zase. Sedadlo. No, víte, co myslím. No sedadlo, no. Normálka. Kdyby já jsem tady doskákal. Proven Grafter, to ale vůbec není nic, co sakra je. Dobrý. Takhle, a teď jsme to asi udělali všechno, viď? Asi možná. Vypadá to tak, takže asi půjdeme teda do další. No tam ještě teda věž, počkej, my jsme tam do ní nešli. Pod za mnou. Počkej, to, když zničíš to sklo, tak z toho máš nějaký věci. Vidíš to? Vidíš to růžový, tady? Aha. Jsou nějaký kousky možná. No to jsou skla, kostky. Kousky. Kostky, co? Kostky? Kousky. Dobře. Tak počkej, pojď tady nahoru. Ne, ne, nepadej. No. Je tady malinký ender. Ne, už jsem se dole. No. Já mám levitaci teďko, díky no, bohu. Já taky. Tak, počkám si 6 sekund ještě, než mi ta levitace zmizí. Pojď, pojď, pojď. A padám, super. Ale teď koukám, že na tomhle tom nic už bohužel nahoře není. Takže asi půjdeme dál, ne? Asi jo.
Tak já se tam portnu, jo? Dobře. Bude to jednodušší. Tak, sem. A tamhle. Tak, můžeš. Ok, já jsem tady. Super. Já se vezmu Ambrozy. A kam jdem? Jdem sem? Jo. Tady jsme právě ještě nebyli. Ne! Už zase levituju do hajzlu. Jo, levitaci nemám rád. Ale vždyť je to dobrý na hru právě, proto jako rychleji se dostaneš nahoru. To zase jako jo, ještě ale... Ještě tak dement. Může to taky naprd. Ale nestěžuj si furt. Tak počkej, tak já si teda tu levitaci teda vezmu, aby se neřeklo, že vám mi to teďko nechce dát levitaci. Už, paráda. Tak, už letím. Už taky. Dobrý. Letím dál. Pojď. Se jak dlouho mi vyprší, jo, za 3 sekundy, takže já jdu začít sem. Dobrý, a spadnu a to ne. Dobrý, jo. Tak, uvidíme, co dostaneme ještě nahoře. Mm-hmm. Co jsem se tak koukal, tak prý v těch vesnicích by měly být nějaký super ultra věci, který prostě skoro ani jinak jako nedostat nemůžeš. Ježišmá, těch tady je! Jo. To se mi moc nelíbí, hej. Dobrý. Jsi nahoře? Jdu do té vedlejší. Dobře, jdu za tebou. A tady nic není. Tady nic není. Právě. A ještě k tomu mám levitaci. To byl miniaturní Shulker. Mám mini. Super. A já to udělám čestky. Jednoduše, já se portnu za tebou. Tak co tam je? Ambrozie, tu beru. I'm breaking, to je na houby. Tu shovel, tu si vezmu, to je daleko lepší. Já už nevím, kam to mám dávat. Co máš tady? To je princezna, ale tu bychom měli vzít. No, tak jdem. No, já nemám místo. Fire Protection 4. To je dost na prd, viď? Počkej, co máš? Máš diamanty nebo iron? Mám diamanty, no. Tak mi dej diamanty. A iron? Iron nemám. Máš chleby? Chleby mám. Máš jeden. Aha, počkej. Cože? Jestli to hodil tobě. Mám jí. Dobře. Tak, já jdu teďko nahoru, vejš. Dobře. Ale tady teda už vůbec nic není. Tamhle... Maki, máš perlu? Nemám. Druhá je, já taky ne. Jo, tam je ostrůvek. Ne, tam je ta, to je ta loď. No. Tak se tam normálně do toho dostavíme, ne? Jo. Já mám toho docela dost, tak já tam dostavím se. Teda jo. Pokud mě nezasáhne a nebudu lítat. To by bylo celkem rip. No, snad ne, uvidíš. Doufám v tohle, pojď. V klídku. Jako nevím, co jako v té lodi mám jako čekat. Aha. Pohodě, můžeš furt dál. Už tam budu? Ne. Ještě ne? Ještě ne. Chceš ještě jak bloky? Cajk zatím, ještě ne. Mám 30. A můžu do tebe strčit? Ne, nemůžeš do mě strčit. A proč ne? Myslíš si, že se rozplácneš? Jo. Škoda. Je to dost daleko pode mnou. A už tam skoro budeš a skoro už ne! Do hajzlu! Ale jo, to už tam doskočíš. Ne, oni mě trefili, ale dobrý. Pojď sem, pojď za mnou. Dobrý, jsem tam. Ne, já mám znovu levitaci, Maki. Do háje. Já ne teda. Ne, no, už zase, ježišmere, to jsou dementi. Fajn, já to jdu se střelit odsud ze zhora. To mě fakt štvou, protože... No, teď zhebnu. No, jako kdybych to neříkal. Tak pojď za mnou. Jednoduše, no, prostě ječko, jdem se varpnout na ten stronghold. Ne. Co? Portni se na mě, já jsem umřela. Jo. Chceš tam? Jo. Tady je Elytra! No ano. To je nice. To nevíš, že tam je? Ne, nevím. Já jsem v tomhle tom hroznej ten, jak tak to říct? Už to víš. Like. A mám tady dokonce i dva potějáky na healy. To je fakt paráda. Tak jo lidi, dáme si asi Elytru, ale uvidíme, co tady bude v těch čestkách, by mě zajímalo. Já myslím, že se koukáš právě na ty čestky, tady máš křídla. Máme tady Ender Drony zase. Aha. Cajku mám. Ježišmarja. Co pak? Jope, ty...
To brnění mě úplně vytáčí, jak prostě si nemůže jít vzít. Chápu. Ale měním si ho. To se Featherfall. Paš, která máš? Nevím, dobře. A už zase už lítám hezky. Já si taky křídla. Tak chceš je dát? Ne, my máme náhodou jedny křídla to. Doma? V česce doma? Ne. Fakt ne. Ne. A co je to modrý takový? Maky? No. Co? To asi beru já. Co si bereš ty? Co tam je? Tohle. Ty to nevidíš? Hlavu? Jo. A? Tu chci. No tak si ji vem. Čekej. Yes! Víš co nejlepší na tom, Maky, je tohle. Že si můžeš dát na sebe? Jo! Možkovej, seš furt stejný. To je prostě super, mně se hrozně líbí ta hlava. Dobře. Oh, super, tak jo. Hej, počkej, to mi chci říct, že tohle je všechno? No. Dál už tady nic není? Ne. Takže ještě jakoby třeba jako náhodou, kdyby náhodou se tady třeba jako takováhle podobná věžička neobjevila? Ne. Takže už fakt jako další není, jo? Ne. To je škoda. Bože a můj. A kde seš ty? Za tebou. A už někam odletíš? No, jestli chceš, můžu někam odletět. No víš, jako abysme se někam posunuli dál. Dobře. Už letím. Ještě já se reportuji, Maky. Jo, já vím. Nechci. Počkej, tady další jedna vesnice. Jsi říkala, že není? Já nevím. Aha. Já jsem myslel, že fakt není. Můžu? Jo, můžeš se portnout. Jsem nahoře na tom. Tady nic. Ne, ono mě to následuje. Dobrý. Dobrý, jsem v pohodě. No, ale... Počkej, já se portnu asi nahoru, bo to je jednodušší. Aha. Takže můžeš za mnou, jestli chceš. Jo. Ne, zapomeň na to. Dobrý. A furt tady nejsou žádný věci, proč tu nic není? Nevím. To je pěkně na prd, ti povím. Je. Ne. Maky, já umřel. Zesi. Udinko. Hrozný tohleto. No, ok lidi, my... Jo, já se na to nemůžu portnout, já jsem degeš. My ještě prohlídneme tady tu poslední, tu vesnici, jednu. A potom bychom se teda vrátili asi zpátky. A Maky, chceš ještě zkusit ty včely? Můžem se na ně kouknout, ale myslím si, že nebudu fungovat. Se taky bojím toho, že to fungovat nebude, no. Jo. Máš tam něco? Včely, a to je všechno. OK, tak my se lidi nějak dostaneme domů a koukneme na to. Lidi, teď na to koukáme. Maky přišla na to, že prej tady nemají evidentně tyhle včeličky, jako prej svoje kytky. Nevím, co to jako znamená. Trošičku si myslíme, jestli náhodou to není jako o tom, že to mají být prostě v endu. Tak to chci zkusit? Jestli chceš, můžeme to vzít a můžeme se tam portnout. Dobře. Ještě bychom tam teda mohli to zkusit. Když dáme ječko teda, vezmeme ještě teda do strongholdu. Jako třeba to fungovat bude, třeba nám z toho budou jako dávat nějaký včeličky ty věci. Tady to třeba polož. Já určitě ho počkej, já se potřebuji trošku... Rozkoukat, viď? Jo. Okej. Okay. Jo! A já dostávám hity jak hovado. No já taky od nich. Už jsem mrtvá. Svinky jedny. No teď čekám na Maky, protože se mi tam nechce chodit, protože Maky má ten smoker, který můžete ty včeličky jaksi... Oni to zničili. Nevím. Oni to fakt zničili, aspoň mi to teda teďko tak přijde. To je divný. Tak zkusit nahoru. A máš ještě další? Mám dva. Dobře, tak super. Jinak lidi, pokud se divíte, že proč tady máme dalšího Ender Draka, tak je to docela zvláštní, ale my jsme se v podstatě připojili znova jakoby na server, na náš server, a najednou se tady prostě objevil drak znova. Jak tam máte prostě takhleto vajíčko,
Tak prostě ty najednou tady no, máte ne, to na ně. Malýho dráčka. Nefunguje to, jo? Ne. Takže opravdu jako Vojto zničí, jo? Nebo já nevím, já jsem se umřela. Aha. No to je divný. Evidentně nechtějí být asi to, jak to říct, opečovávány. Ale mají to tam furt, nezničili to tentokrát. Říká, jdu k ním. Ne, dostávám taky hity, ne. Tak mě zabili. To je fakt divný, jako. No, jsou divný. Ale já tady mám, ale strašně jako fakt daleko musíš být od nich. Já tady mám dvě. Mám tady, jakoby, jsou tady dva druhy. No. Těch Enderů. Jedny jsou Ender a druhý jsou nějaký Steen. Stand Fast Queen. Ale ty zase ty tady nefungujou. No jasně. A jo, Stand Fast. Tady nefungujou. A ten Smoker nefunguje. No. Vidíš? To je divný. A mě to a taky nefungujou. Zamrtá. Já jdu ještě zkusit ty druhý včely tady dát. Jo, já se teda tím pádem nechám zabít, aby byl u tebe. Dobrý. Dobře. Je to jednoduchý. Jsi byl doma. Ano, přesně tak. A jinak ven do... Dobrý. Jdu po nich. Když tak ještě se podívej. V minulém díle to už neviděli oni, ale tady máš v tele těch, že jsme tam vytvořili něco jiného. Jo, tohleto. Propolis jsme lidi vytvořili, což je zajímavá věcička, nějaká nová, takže... Ale tyhle tady fungujou. Jo? Jo, ty Stand Fast Queen tady fungujou. Oh. Ale ty Ender ne. Ale nevidím, že by to, že by tam jako něco dávali. No tak ono to dlouho trvá. Aha. No, nevadí. No, já si myslím, že v podstatě by se to asi mohli maky ukončit, co myslíš? Asi jo. V podstatě udělali jsme dneska, co jsme všechno chtěli. Lidi, tímhletím se asi bohužel loučíme teda s touhletou sérií, protože, jak jsme říkali minule, končíme to z toho důvodu, že v podstatě jakoby nám docházejí nápady, co vůbec jako všechno točit, protože jsme tak nějak plus minus všechno vyčerpali a do těch složitějších se nám jako nějak moc jako ani nechce, protože bychom tomu stejně nerozuměli. Takže asi tak. Ale nebojte se, v následujících týdnech, v podstatě začátkem prázdnin letních, máme v plánu dělat spolu zase novou sérii a úplně z jiného módu, modpacku, takže máte se určitě rozhodně na co těšit. Zase to budeme vydávat na můj i na Maki kanál, takže tak. Yep. Takže tak, doufám, že se vám videjko líbilo, i celá tato série a my se uvidíme někdy příště. Tak se mějte, čus! Čus!